Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa a moje ráno teda je takové plné šokujících informací. První informace je ta, že mi Paul poslal zprávu, ať vyleju vodu, kterou normálně kupujeme. Kupujeme tu vodu balenou, čistou pro Adámka, protože naše voda z kohoutku není dobrá. Věčně nám teče zabarvená, několikrát tady ve městě bylo řečeno, že není dobrá, takže kupujeme balenou vodu a tady ta voda je teďka na seznamu vod, které jsou plné arzeniku. Vyšlo to v novinách v Irish Mirror a teda další obchody, které jsou afektované, tak není jenom Aldi, protože my tady tu vodu kupujeme v Aldi, ale jsou taky afektované obchody jako Ithaca, Lidl, Londis, Mace, Bakary, Plain, San Marino, Spar. Takže všechny tyto obchody prodávaly teda vody, které měly vyšší levely nebo vyšší hranice arzeniku, než je povoleno. Tak to teď stahují z prodeje. Tak jsem z toho úplně nadšená, že jo, protože tady tu vodu dáváme hlavně Adámkovi. Takže to je první taková novinka, která mě vůbec nepotěšila. Druhá novinka, která mě vůbec nepotěšila, ale vůbec je to, že jsem si chtěla dát paštiku na toast. Tak jsem si vzala toast. Natřela jsem si ho paštikou a teď se tam dívám, normálně mi tam lezly červy na tom natřeném, tak jsem se pořádně podívala do paštiky a normálně ta paštika je plná červů, podívejte se na to. Vidíte tam ty červy na tom šedém podkladu, tam, ti se nehýbou, ale před chvilkou tady byl jeden, který lezl. A když jsem teda natřela si toast, tak tam byl takových asi 6 prostě červů a to byli ti, kteří už lezli. Tady to jsou ještě takový ti malí, kteří nelezou. Tak jsem se dívala, vidíte to, i tady jsou. Tak jsem se dívala, kdo tady tu paštiku vyrábí, protože paštika je otevřená 3 dny. A je tam napsáno, že může být teda uschována v ledničce do 31.8. jo? 31.8. Dneska máme 3.8. Tak hádejte, kdo to vyrábí. Jestli uhádnete. Česká republika to vyrábí. A je tam napsané teda, že produkováno v České republice s použitím masa z Evropské unie a jater. Takže samozřejmě tam není napsáno, odkud je to maso. No ale já jsem teda zhnusená. Jsem zhnusená, protože kdybych si toho nevšimla, jak jsem si to jako natřela, tak já co běžně dělám, tak já si to jenom tak rychle natřu a hned se do toho zakousnu. No kdybych si to jako nenatírala tak jako precizně dneska, tak normálně sním červy. A ta paštika ani nesmrdí, že, by jako to, že bych to otevřela a cítila, že by to bylo špatné. Vůbec nesmrdí nic. Takže jsem z toho normálně úplně zhnusená, nejenom že voda, ale i paštíka, tak jenom čekám, co dalšího nás tady, jaká další jako taková jobovka nás čeká, si za Adámkem tady nezemřeme žízní a hlady. Vy, kteří se ptáte na to, jestli Adámek zkouší chodit na nočník, tak ano, momentálně trénujeme, ale on tam nevydrží moc dlouho sedět, jo, i když já mu pustím tady Blippiho pohádku, tak je to takové, že on vydrží chvilku, ale potom už chce jít pryč. Zatímco jsem si já šla trošku učesat hlavu, tak nechala jsem Adámka tady a jenom co jsem přišla, netrvalo to ani 5 minut, tak mi říká a tak jsem už myslela, že půjdeme na nočník, no bohužel a udělal tady na svůj kobereček. Takže jsem to teď vydrhla a co jsem teda udělala bylo, že jsem vzala papírový ubrousek, vzala jsem a dala jsem ho do nočníku a ukázala jsem mu teda, že jako tam musí být to a. Tak jsme to šli potom spolu vyhodit do záchodu a spláchnout. Strašně ho to bavilo spláchovat. Tak uvidíme příště, no, jako říkám, on právě, že jako nevydrží na tom nočníku nějak dlouho a je na houby to, že my tady nemáme zahradu, že bych si s ním šla na zahradu a pozorovala ho a pak mu rychle ukázala, že musí jít na nočník. No, takže jsme to zase jsme to nestihli, Adámku, že? Ale co jsem chtěla říct, zajímavého je to. Minulý týden jsem dělala vlastně pořádek ve skříních a
Vyhazovala jsem různé složky a tak, co už člověk nepotřebuje. A mezi těma složkama tam byly takové tři tlustší knížky, které jsem dostala tady vlastně od Adámkové doktorky. Ano, spadly ti kraťásky, musíme je utáhnout. Od Adámkové doktorky. A jsou to knížky, které vám vlastně říkají, co by dítě mělo umět. Do, myslím, 6 let tam bylo. Takže jsou tři a ta první kniha byla vlastně jeden, nebo od narození až do 2 let. A já jsem schválně najela na tu... Baba. Baba? Ahoj, Adulko. No, máš modrý ubrousek, se kterým jsme sbírali. A teda ne s tady tím samozřejmě, ten už je dávno v popelnici, ale... Maminka chce něco říct, Adulko. Maminka chce něco říct. O? Tak. Co tam je? Fire truck. Hasiči tam jsou, že? Tak tam bylo normálně napsáno, že se doporučuje děti začít trénovat na nočník od 2 let. A že se to nedoporučuje dřív právě proto, že u mnohých dětí není ještě vyvinutá zadržovací soustava, že oni jako by třeba i chtěli, ale jako nejsou schopné zadržet. A to mi připomnělo, že mě před nějakou dobou, už jsem to tady jednou zmiňovala na kanále, ale už je to právě dlouho, taky psala nějaká paní, která si koupila knihu ohledně odplenkovávání a nebo výchovy dítěte, teď si přesně nejsem jistá, a bylo tam přesně tady to napsané a bylo to, myslím, od nějaké slovenské autorky, že jako maminky jsou vynervované z toho, aby to dítě naučili na nočních a kolikrát to dítě jako to nepobírá. A ne, že by to nepobíralo v hlavě, ale ono to třeba fakt nemůže zadržet. A tak mě to zase tak utvrdilo v tom, že ano, není důvod se nervovat a poslouchat i kolikrát takové blbé připomínky, typu jako ještě má pleny od samozřejmě mých sledovatelů, tady v Irsku to nikdo neřeší, protože já jak chodím do té skupiny jako za Adámkem, tak tam všechny děti nosí pleny. A jsou tam starší děti než je Adam. A není to tím, že by ty maminky na to prděly nebo tak, jako snaží se je naučit samozřejmě. Ale není to brané tak, jak mně přijde v Česku, že hned vás začnou jako se na vás dívat divně, prostě ještě ho netrénuješ, anebo prostě jak to, že ještě má pleny. To tady vůbec není, tady to nikdo jako takto neřeší. Jsou tam dokonce dvě maminky, které teda učily ve školce, než byly těhotné, a ty říkali, že ve školce je to úplně běžné, že ty děti tam samozřejmě nosí pleny ještě díl, než když mají 2 roky. A že samozřejmě někdy už to je zarážející, to sami přiznali, když už má dítě pomalu nastoupit do školy a někteří ti rodiče na to fakt, tady to už je opravdu, že na to ti rodiče kašlají, že to dítě nechají tak a že má 4 roky a má ještě pleny, jo, a když v Irsku se začíná chodit vlastně do školy od 4 let, 4 až 5 let děti mají, záleží na tom, kdy se narodili, tak... To už říkali sami, že ano, tak jako ve 4 letech už dítě musí, by mělo chodit na nočník. Ale pokud má 2 roky, tak je to právě tady v Irsku ten čas, kdy se začíná trénovat teprv na nočník, ne dřív. Takže mně to přijde takové strašně vtipné, že v Česku jsou ty maminky, já nevím, z nějakého důvodu... V Česku mně to přijde, že ty maminky prostě z nějakého důvodu se snaží děti odplenkovat, co nejdřív to jde, aby to mohli teda vyhlásit do celého světa, že my už jsme bez plen. A potom samozřejmě ovlivňují ty maminky, které jsou jako na tom tak, že ty děti třeba to ještě jako nezvládnou. A kvůli tomu se cítí potom špatně, že je někdo jako osočí z toho, že už byste měli začít trénovat na nočník, anebo ještě nosíte pleny a tak. Myslím si, že to je každého věc a každého dítě, pokud to dítě nejde teda do první třídy s plenama, tak si myslím, že to je v pohodě. Já to vůbec neřeším, co ostatní děti mají, nosí, nenosí, jako ať si každý dělá, co chce. Já říkám, my už jako trénujeme, ale zatím se nám nepovedlo nic do nočníku. Ale fakt nemám to ráda, jak je někdo, jak se, jako v Irsku jsem se s tím nesetkala, že by mi někdokoliv cokoliv něco řekl. Samozřejmě tady na svém kanále počítám s tím, že se najdou takové maminky, které ví všechno nejlíp a radí, co a jak by člověk měl dělat. To je jasné,
protože když jako máte YouTube kanál, tak je to jasné, ale přijde mi, že v Česku ty matky vůči sobě nejsou vůbec, ale vůbec tolerantní a vůbec jakoby ta společnost vůči tomu, tady tomu tématu, jako odplenkovávání. Mně přijde, že tam se z toho dělá totální jako katastrofa, že prostě když děcko má 2 roky, tak jako ještě má pleny a jako jak si to vůbec můžete dovolit a to se mu nevěnujete. Jako řekla bych to jednoduše, uklidněte se na tady to téma. A ani nevíte, kolik těch maminek mi píše, že se snaží, že jim to nejde a že prostě jsou smutné ne z toho, že to tomu dítěti nejde, ale z toho, jak je odsuzuje ta společnost v Česku. Jaké pohledy jim dávají jiné matky, co jim říká rodina. A já si myslím, že to je jako katastrofa, jo. Já si myslím, že my všichni víme nejlíp, co naší rodině, nemyslím naší konkrétně, ale všech, vyhovuje. A i kdyby některé ty maminky byly líné a prostě si ještě řekli, ne, prostě nechce se mi, nemám na to nervy, tak je to zase jenom jejich věc a není třeba jim to komentovat. Takže to je takové, si myslím, věčné. Pojď za mnou, pojď. Pojď za mnou. To je takové věčné téma, si myslím, jako odplenkovávání a přijde mi to ale takové jako věčné téma v Česku, ne tady v Irsku, tady v Irsku se to naprosto neřeší a ty matky jsou si myslím úplně v klidu, neřeší to, jakoby tak vnitřně v sobě nemají ten stres, že aha, už to musím začít, protože prostě nikdo jim tady nedává divné pohledy, nikdo jim nedává divné otázky, kdy hodlají začít a myslím si, že tady to by se, jako tady to by se v Česku mohlo opravdu změnit, protože jako neprospívá to v podstatě nikomu. Matka se stresuje, pak stresuje to svoje děcko, protože nechce poslouchat řeči ostatních. Děcko je vynervované, protože mu to nejde, třeba z toho důvodu, že ještě neudrží tu moč a nebo to kakání, když teda chce jít na ten nočník. A všichni jsou jenom ve stresu a ovlivňuje to celou rodinu, takže já a moje rada je taková, nechme každého, ať si jako ty jejich děti nosí pleny, jak dlouho chcou, nikdo nevíme tu jejich konkrétní situaci. Je barvičky. No a těch barviček bylo víc za důlko, ale ty jsi s tím zatočil. Vůbec nechápu, kde je zbytek těch barev. Teď máme jenom takové samé tmavé. No a já jdu tady na to. Tak. Co to se stalo? No, kterou vezmeš barvu? Oranžová. Oranžová barva. Tak nakresli něco honem. Tady máš ten strom nakreslený. Tak, nakresli tam něco. Tak. Strom, ano, správně. A nakreslíme mráček. Oblak, podívej. Tak, obláček. Chceme ho vybarvit, modrý je. Modrý. A prší, podívej. Prší. Ší, prší, ano. A Adulo, podívej se, jak jsou velké. Taková mini zmrzlina. Mně přijde, že na té kameře to vypadá větší, než to je, vidíte, jak je to velké. Adi, to je tak pro tebe, opravdu. Pojď, dáme zmrzlinku. Co to je za zmrzlinu? Taková mini zmrzlina, to jsem teda nečekala. Ukaž, jestli ti bude chutnat, ukaž. Adamku, je dobrá? Je to mňam? Je to mňam? Zmrzlinka? Ty jsi šikula, to je teda opravdu mega zmrzlina. Uděláš hačí? Ano, udělej hačí. Tak a Dámek udělal hačí a užívá si svoji mini zmrzlinu. Ale hlavně, že se vůbec nedotýká. Zmrzlina, ano. Je to... Wow, mňám. Mamka, si dá taky zmrzlinu, můžu? Mám si dát taky zmrzlinku? Je. Jo, tak já si vezmu. Česnek a podívej. Lebe. Tady to... Česnek, je tady ten česnek. Baba. Garlic, česnek. Baba.
česnek a tady máš česnek nakreslený, vidíš ho? Podívej, dej si to blíž, ať to pěkně vidíš. Tady je česnek. Ano, správně. A co je tady to? Co je to? Baba. Jahoda. Kde je tady jahoda na obrázku? No tam mám další věc. Banana. Nana, ano, banán. Nana, banán. Kde je jahoda, Adámku? Kde je jahoda, na? Na, kde je jahoda? Mám, chceš banán? Jo, tak já ti dám banánek, ale podívej. Jo, prosím, ještě jsem ti to nedala. Tady máš jahodu, podívej. Jahoda. Nana, já ti dám banán. Co je to tady? Citron, Adámku. Lemon, citron. Tady je, podívej. Citron. Tak, dáš ho tam vedle citronku? Podívej, tady ho dáme. Podívej, tady. Citron. Vidíš ho? Je tam úplně stejný. Citron, citron. Jahoda. Jahoda. Aha, jahutka. A česnek. A tady se nám schovává česnek. Thanks, Bosky. Tady máme Mayday, který spí. Můžu to mají medhýdy. So he did make a beer. Just then he makes 3 times more outside of the potty. Dobrou chuť. Já máme tady další den, já jsem se včera už potom vypadla na natáčení, protože ten den byl takový divný, já jsem byla dost unavená, neměla jsem prostě náladu, no takže dneska máme neděli. Bye bye, dneska máme neděli a protože zítra je pondělí státní svátek v Irsku, neboli bank holiday, Adámku, Adámek má na sobě bílé. Tata, ano, tata šla do bankomatu. Tak, nevím, jestli je v Česku státní svátek, ale v Irsku vždycky spadá státní svátek na pondělí, vždycky je to bank holiday Monday. A dneska máme teda show, kde budou traktory, budou tam, je to taková jako soutěž, jak se tomu říká, obráběcích strojů. No prostě traktorů a ostatních mašin, které se používají na pole, polních strojů asi, tak. Byli jsme tam minulý rok s Adámkem, to byl malinký, měli tam minulý rok takový vláček, na který jsme šli a tomu se mu strašně líbilo. Tak jdeme i tento rok, doufám, že to tam bude, jmenuje se to teda Steam Show. Jsi z toho brýle na hlavu. Těšíš se, uvidíš tam dneska traktory? Bude tam traktor? Dada už jde, ano, dada. A mamka se těší, to bude super. Ano. I tati jde. Děj pápa, tata. Ahoj. Už se blížíme na místo. A už jsme se dostali tady tak jak minulý rok, mají to tady stejně udělané. Tady si koupíte lístky na vláček, takže děti 3 eura, pokud mají 5 let a více a dospělí 7 euro.
We could see the fire there, that was cool. Could he? No, I couldn't. Well, Daddy couldn't see the fire there, Daddy was looking at something else then. Adámek v šoku. A Adámek žene. Wow, dole pod několik traktorů. A tam vzadu. Oh, he's running. Tak tady teda je to do traktoru a důlko. Tak to vidíte, tady jsou zase, jak minulý rok, jsou tady kolotoče, různé stánky na prodej a teda a dulo. That's well out of the choice. This one is very nice. Blue and orange, it's like blippy. A šikovný, pořádně řídíme. Adámek, ten je ve svém živlu. Všude samý traktor. Wow. Yeah, that's cool. Co tam má ten traktor na těch kolech, Adámku? Jaká je to barva? Modrá. Adámek řídí traktor. Super. Teda Adulko. Píp, píp, ano. Na pol šel pro tašku, kde vlastně se Adamkovi nabalila jídlo a pití a zapomněli jsme tu tašku v autě, takže pol šel do auta. Taťka šel do auta a my tady zatím jezdíme na traktorech, že? No, nechej, tam má značku. Vláček, slyšíš ho? Thank you.
thank also the many engine owners who have come from across Ireland and the United Kingdom. It is truly remarkable that we are still here 55 years after the first rally in the town. Oh, good boy, Adam. Yeah. Hello. Závody sekaček a důlko. Wow. Hello. Thank you.
It's big, isn't it? Part of the engineer are warming up a bit. Car. You see many car cars? Má být závod tady těch mašinek a ten, který je nejpomalejší, tak vyhrává. Nesmí se během závodu zastavit, ale prostě ten nejpomalejší je vítěz. Oh, one went backwards. Still had to reverse. Two went backwards. Jsme doma, já začínám vařit večeři, bude teda pečené vepřové maso a tady je směs zeleniny. Jsme na konci dnešního videa, Paul ten teď spí, protože on šel teda původně uspávat Adamka, ale Adamek za 5 minut tady přišel a Paul zamusnul. Ale protože měl tu 24-hodinovou směnu, tak si určitě potřebuje odpočinout. Každopádně, abych to zhrnula, tak ten dnešek byl super, Adamkovi se to strašně líbilo, nám se to taky líbilo. Dokonce si myslíme, že to bylo lepší než minulý rok. A vy, kteří jste neviděli minulý rok tu rally, tak se můžete podívat tady do ička, přihodím to, můžete na to kliknout a podívat se, porovnat to, jak Adamek třeba vyrostl za ten rok. A my taky. No a to už je úplně všechno. Pokud se vám ještě video líbilo, nezapomeňte dát like. Taky nás můžete začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. A já se na vás těším zase příště. Mějte se krásně a ahoj. A já tady to jdu hodit do trouby.